Zdravím vás, jmenuji se Kateřina a ráda bych vás provedla andrologickou laboratoří našimi metodami k selekci spermií. První takovou základní metodou je selekce spermií pomocí SWIMAPu. To je metoda, která spočívá v tom, že jsme schopni od sebe oddělit spermie, které se pohybují, od těch, které se nepohybují. Ty pohyblivé spermie po době 30 minut inkubace jsme schopni pipetou stáhnout do další zkumavky, kde jsou už připraveny k intrauterní inseminaci nebo k metodám IVF. Další metodou, kterou máme, je metoda MEX, která je založena na magnetické aktivaci buněk, což vám přinese ten benefit, že jsme schopni vytřídit spermie, které již prochází procesem apoptózy, to znamená buněčnou smrtí, od spermií, které jsou vitální a živé. Tyto spermie potom jsme schopni shromáždit v zkumavce a použít pro oplození buď metodou ICSI nebo metodou PICSI. A třetí metoda, kterou vám můžeme nabídnout, to je nejnovější, je to metoda Fertile nebo Fertile Plus. Obě dvě jsou založeny na principu, že spermie cestují kanálky, které imitují prostředí v děložním krčku nebo ve vejcovodech a k cíli se dostanou jen spermie s nejlepším pohybem a nejlepší kvalitou. Tyto spermie pak opět použijeme pro oplození vašich vajíček. Dobrý den, moje jméno je Ivana, pracuji tady v laboratoři jako embryolog a chtěla bych vás seznámit s novou metodou, kterou nabízíme. Jedná se o metodu polarizační mikroskopie, kterou dokážeme zjistit opravdovou zralost vajíčka. Jedná se o to, že kromě polárního tělíska, které nám určuje zralost vajíčka, dokážeme detekovat i dělící vřetenko, které je velmi důležité pro to, aby se nám embryo nově krásně dělilo. A je doporučovaná tato metoda u žen, které mají nižší počty vajíček, případně kterým selhala fertilizace. Dobrý den, jmenuji se Věra a ráda bych vás provedla základními metodami oplození oocytu. Mezi tu nejzákladnější metodu patří metoda IVF. Tahle metoda se už dnes používá velmi zřídka. Spíše v téhle době používáme už metodu ICSI a PICSI, která je mnohem více spolehlivá. Metoda ICSI je introcytoplazmatická injekce spermií. Tato metoda je založena na tom, že vybíráme nejkvalitnější spermii na základě jejího pohybu a morfologie a tahle spermie se injekčně vpichuje do vajíčka. Další, třetí metodou je metoda PICSI. Je to introcytoplazmatická injekce preselektovaných spermií. Při této metodě se používá speciální miska, na kterou je navázaný hyaluronan. Na ten hyaluronan se vážou zralé spermie, které se potom vpichují do vajíčka. Po oplození vajíček je nutné embrya kultivovat v kultivačních médiích, které nám simulují tělo ženy. V těchto médiích kultivujeme embrya od oplození až do transferu, případně do kryokonzervace. Nevýhodou této metody klasické kultivace je to, že nejsme schopni postihnout důležité momenty vývoje embryí. To znamená, že embrya sledujeme pouze po oplození a následně až v den transferu, kdy vyhodnocujeme kvalitu těchto embryí. Výhodu nám může poskytnout embryoskop, který kromě klasické kultivace nabízí možnost snímání embryí během celého vývoje. To znamená, můžeme si zpětně pustit záznam celého vývoje embryí, postihneme důležité momenty během dělení a dokážeme lépe zhodnotit kvalitu daného embrya. Další možností, kterou nabízíme, je možnost kultivace v médiích EmbryoGen a BlastGen. Tato média jsou vhodná pro ženy, u kterých již selhala fertilizace, případně prodělali několik potratů, anebo na doporučení lékaře. Jedná se o to, že v médiích jsou přidané důležité bílkoviny, cytokiny, které jsou důležité pro vývoj embrya, jeho uhnízdění a následné udržení v děloze ženy. K embryotransferu vašeho embrya vám můžeme nabídnout médium EmbryoGlue, které obsahuje v sobě veškeré látky potřebné k bezpečné a optimální kultivaci embrya, ale navíc látku zvanou hyaluronan, která podporuje
svou viskozitou uhnízdění embrya v děloze a tím zvyšuje vaše šance na otěhotnění. U nás v rámci IVF léčby páry využívají metody mrazení embryí, což je technika vitrifikace. Jak už embrya, oocyty i spermie jsou u nás skladovány v moderní kryobance, ve které jsou neustále kontrolovány podmínky, při kterých je nejlepší tyto reprodukční buňky skladovat. Pro pacientky vyššího věku a pro páry, které se dlouhodobě snaží o početí vlastního miminka, nabízíme metodu preimplantačního genetického testování. Díky němuž jsme schopni zjistit, zda vaše embrya jsou geneticky v pořádku či nejsou. Zavádíme pak embrya, která jsou s normálním karyotypem a tím pádem mají tu nejvyšší šanci na úspěšné těhotenství.